roku bylo? 77. Já jsem myslel, že mu 38. Moje dcera, když jsem měla narozeniny nad císařem, když to říkal, no, tak to odrodíme. Nějaký pán to vyprodával a tak prostě vydal celou dílnu. To bylo na Model Bazaru. Krásný hovice, takže jsem tam dal olova tak akorát. A já jsem tam dírku, že tam budu dosypávat bročky, bo jsem našel ze stavnice ještě takový klasický kulatý bročky. A mám to pomalu. A budu se dosypat broky a bude to krásný. Ty máš vosu, já nemám vosu, tak mám židli. Už nemáš, měl jsi. Ale to to líp. Mám Mít opravu. jednu opravu. A druhá už se počítá. Druhá už se počítá celá. No, Jako ve volných aeroplánech. Můžu vás teda poprosit, tady, že... To pěkně postavená. Tak ještě další 50 metrů svátky, Kdo letí? Potřebuji fotku. Já ji tam hodím, tak to mám odlítaný. Já můžu taky, třeba je termika, ne? Tak může. Ty vole, co to je? Opakování. Oprava. Vosíkáš? Druhou stranu, ať to máš co nejdál. To byl hodmistrovský, no. To víš, to odkoukala ode mě. To asi od tebe, to teď tak, doprava a na druhou stranu, Ty jsi zlej. A rovně. A daleko. To veme Karel, Marcelo. Tadyhle pán jde od pejska. No ale tam to veme Karel. Neveme. Neveme, já mu zavolám. Nechoď tam, Marcelo. Běž tam, Marcelo. Úplně zbytečně. Hop. 35. Já jí dal to lepší aero. Říkaj, já vás to prý pánové naučím. Už je to tady. Jo, můžem. A startuješ motor, tak je to o něčem jiným. Jaký byl štýl? Potáhl jsem pěkně. Trošku to povolilo, ale je to stejně silný papír. Že Marcelka má tvrdě našlápnuto. To mám jenom za. No jenom ale za dámský klub, jo. Teď jako by vám vzalo, pěkně. Jo, ale pozor, ona Asi se projdeš, Martine, pěkně teda. To je otevřený, otevřený. Bacha na dráty, ty. Bylo psaný otevřený. to bylo otevřené místo to normálně České stoupá, ty. republiky. Ano, to je otevřený. Tak Martine, myslím, že teda Ale nemá otevřený. stoupá, to je v termice. Ano, ještě pojďte. Ty, to bude dolítnu tam. Už asi ne. Už se stáčí, když pledou. Ale tak toho konečně otočil do druhé strany. Tak jde taky prostě. Ne, dobrý, teď. To je doleva, doprava.
Ale letí krásně. Ale jak to vypadá, na to jak to vypadá, tak to lítá. Máte dost. To tě voří kučí, jo? Ještě si to taky rozkoukal. Zase si říkám, no, kdyby se viděl pro ty kopci, tak by to bylo tamhle vodára nebo za karavan. Takže to nepotřebuješ. No právě, tohle je to lepší. Tady to je skovaný vlastně. Tady to spadne nějak. Využíváš, jsi schovaný pod kopcem, jako ještě, že nejsi nahoře. A už je zahraná. Zahraná, ty ho tam nekopne. A teď bude druhá hraná a pak už letí. Nevidím, až to Ještě letí. Takže Jo, ne, Martin, Sáme záru. Je to nevyskytatelné. A ona letí jednou doleva, jednou doprava. No, jak to foukne, no. No, máte Petra, mám takové díky fotokat, který dělám nebude. To udělal Michal, víš, rozbil tu vlnu. Mika se od tebe odrazila. Za co já ještě nemůžu? A jak na potvrdu, tam nikdo není. To není, to bude 12. Hop, je hodně. Krásně. Nahoru, Mark. Kam letíš? Bude oprava. Vyjde. No, nevím. Zajímavé, že mu ta vojevosa zatáčí doleva, tak vždycky tačila doprava. Já jsem... Pěkně, zpátky, pojď domů. Jdete dolí strnku. Ale kurva, kdo tam má budu chodit. Vidíš, já mám mobil, já zavolám Jardovi Pivkovi s cestou.
až 40 kg. Teďka sehnat ličku na auto. Františku, ne. Jsem tam vymetl louči. Pozdravuje vás Jarda Pípek, podával jsem mu info. Jo. Byl zajímavý, jestli nám tady je. Jo. Tak se čeká na mě? Až budu asi potahovat. Jo, poslední. No. Tak to oddáme. Takže teď už tam No, teďka manželka už tu není a manželka už tu není. No, ale ono mu to lítalo. to mají. Člověče, po dnešku věřím, že by ta osa mohla i ulítnout. Jako kdyby Ale to neznamená, že budu dělat deser, nebudu. kdyby nebyli seřízení na rovný let, tak ne. No, tak tady zase. Teď, když si dělat chodu, tam ti to pomůže, pak dělat zase vážné. To projde, ale A to je dobře, protože tam je mírný protislав. Ještě to. tak musí ty dvou kolej, jak si zbýt. 41. Zalepšíme. To bude asi vítěz. Víš co, ona mi tam jednou utekla, tak jsem mi trošku pomohl kapkou, že tam je překroucená směrovka, víš doprava. Víš, tak jsem mi chtěl jednou pomoct. Tam, Myslím si, že jsi pomohl. tam, táto. Třeba Papi, více. tam nepadá. Ale věřím, že mě to nepotkávají. A, hele, ty mal zem, Randišu. 38. Tak kdo? Ty máš docela. Já nevím, jestli To má poslední? Ne, mimo. Jo, jo. Michale! Rozlítá! Jasně, jdu. Teďka to ne. Vyfoť nás. Mrkni do toho. Jo, máš tam sportovní režim, čili ona tě zavostří a píchne. Tam mačkáš, jo. Ty a obě letí blbě. Aha. Pojď blbějc. Pojď blbějc. Karle, gratuluji do promodely. Ale ještě letí. Ne, už přistáň, nemusíš už. Karle, bohužel. 21 a 20. Oni si to při vlastně uhlinečáci. Děkujeme. Díky za lítání. 2 bych nezvládl, musím to přiznat. Nebylo skvělé. Jsem mrtel, to musí otočit ke svahu. No, no. To nahoře bylo větší teplo. Kdo ještě nemá pamětní list? Tady mladý nemá pamětní list. Dobrý, Karle. Děkujeme sponzorům. Je skoro 12:30 a máme soutěž za sebou, zvládli jsme to, počasí bylo perfektní, podruhý. Počasí bylo naprosto perfektní, děkuji všem, kteří přijeli, protože je to úplná novinka tuto jako v rámci toho našeho klubu udělat to jako někde uprostřed republiky. Doufám, že se za rok zase sejdeme takhle na podzim, ten termín se mi líbí, já bych to neměnil. Jo. Co se týká dnešních výsledků, tak na 4. místě je Vosika Michal. A Norveš Proxy Karel. Děkuji za vosu. Na 3. jsem byl já, tak to se nepočítá. Na 2. místě Petr Krop. Gratuluju. Děkuji. Počkej.
Tady máš něco z Moravy. Ježkovi oči. Je vychlazená. Tak. A pozor, na prvním místě nám ukázal, jak se to má lítat, když se trénuje. Krča Martin. A odnáší si. Tak, diplom a gratuluju. Děkuju. Tak a pozor, pak tady máme cenu pro nejlepší ženu. Bylo to těsně, jo? Jaký těsně. Zdenková Marcela, gratuluju. Děkuju. Pěkný výsledek, to bylo pár vteřin. To Neříkejte. vypadalo normálně na bednu. Nějakou fotku uděláme, ne? Můžeme udělat společnou fotku. No, No, protože se to dělá doplán. No, máme to vyhlášení. A podítal jsem pak elektrii a pak se začal dělat. Tak západní vítr, pokud by